tyto nového videa a tentokrát to bude jarní haul. Mám tu pár věcí, ale upřímně pro mě je ten přechod asi ze zimy do jara úplně takový nejtěžší, protože už všichni chceme vyslíknout ty kabáty, ale přece jenom venku není každý den úplně 25 nebo 22 stupňů, takže přece jenom to chce ještě trošku teplejší kousky, ale zase na to odpoledne to chce něco úplně jako úplně letního. Takže tu mám věci tak jako odevšať, co jsem si objednala, a mám tu nakonec i 3 doplňky. Tak a začali bychom asi tou Zarou, jsem vás tak namlsala ve vlogu. Nakonec jsem si nechala 3 věci. Jako první věc je tady úplně jednoduchý takový starorůžový triko. Je teda z dětské kolekce. Mám tu velikost 13 a 14. A materiálově je to 100% bavlna. Ale mně se na tom triku hrozně líbilo to, že má takový pěkný zakončení těch rukávků. To všechno vidíte to v tom záběru. Takže takový jednoduchý prostě triko, můžete si ho vzít k čemukoliv. Jako další věc ze Zary, tu mám tady tenhle top, který už jste na mě mohli vidět v minulém povídacím videu, v tom Q&A. Je to takovej, ono to vypadá, že je docela krátký, ale zase tak krátký není a má tak hrozně pěknou texturu nebo ten materiál, který teda je. Je teda 65% bavlna, 18% nylon, 9% akrylik, 6% vlna a 2% elastan, takže takový i docela pružný. Mám ho teda ve velikosti S. Pokud o nějaké velikosti zapomenu, tak si pokusím pak dát dolů do popisku toho videa. To je nějak na odkaz na všechny ty věci, ale prostě takový jednoduchý, ta barvička je pěkná, hrozně příjemný na omak, takže si myslím, že na jaro nebo na léto úplně ideální kousek ke všemu. A jako poslední věc tu mám ten overall, na který jsem vás ptala i v tom videu. Nakonec jsem si ho teda nechala a jsem teda úplně z něho nadšená. Samozřejmě jsem se ještě na sebe vzít teda nemohla, ale hrozně se těším, až si ho vezmu, a čím dál tím víc si myslím, že mi sluší, takže to je pozitivum. Má takhle stahovací gumu v pase a má takhle i 2 kapsičky na stranách, což já vždycky u těch overallů ocením. A má hezký límečkový výstřih, který vlastně se zapíná na, myslím, že 3 nebo 4 knoflíky. A tady má takhle ještě kapsičku a mám ho teda ve velikosti XS. Možná by ho byla ještě o 1 velikost menší, tak by byla spokojenější, ale i tahle velikost mi vyhovuje a jsem s ním naprosto spokojená. Pak tu mám jednu věc ze Zalanda a je to teda triko. Je to teda triko z Edited. Tady takovýhle jednoduchý proužkatý. Hrozně příjemný materiál, když jsem ho viděla na té stránce, tak se mi hrozně líbilo. A podle mě je to zase 100% bavlna, akorát, že oni to tady nemají napsaný nikde. Ale podle mě to 100% organická bavlna. Ani tu velikost tu nepíšu, ale zase podle mě to bude ta nejmenší, co mají. Když to zase dám link dolů do popisku, ale prostě jednoduchý triko, můžete to mít k mom jeans, můžete to mít k peelim jeanám, k nějakým kraťasům na léto, prostě ideální takový jednoduchý kousek. A zase ten materiál je úplně neskutečný. Pak se přesuneme k Arket. A tam jsem si teda objednala tričko. Tady tohle jednoduchý beželý. Tady tohle jednoduchý šedý. Zase materiál neskutečný, určitě to bude, opět je to 100% bavlna, takže úplně hrozně příjemný na omak a takovej jemnější. Je takhle hezký ke krku, všechno vidíte v těch záběrech, s dlouhým rukávem, protože moc trika s dlouhým rukávem nemám, tak jsem si říkala, že bych si nějaký pořídila, když jsem tam viděla tyhle jednoduchý kousky, tak jsem si říkala, že to rovnou vezmu. Má velikost XS a je to takový ideální kousek, když si chcete vzít nějaký sáčko nebo něco, tak pod toho dáte jenom tady tohle triko s tím dlouhým rukávem a můžete vyrazit ven. Jako druhou věc tu mám tady tyhle úžasné šaty. Konečně máme teda naopak, tak to se omlouvám. To předělám hned. Tak. Dobrý? Jo. Tady tyhle šaty
jsou to ty toho svetrovýho střihu nebo designu, vzoru, návrhu, nevím. Ale takhle mají, jsou teda na ramínka a jsou naprosto boží. Já už jsem je měla na sobě, jsem s nima hrozně spokojená, mám podle mě velikost XS a úplně neskutečně boží, úplně jsem z nich nadšená. Tohle bude kousek, který na mě podle mě uvidíte celý jaro, když bude teplo, a celý léto, protože tohle jsem scháněla rok. Tyhle šaty, tenhle typ šatu jsem scháněla rok. A vždycky, když jsem se nějaký pořídila, tak jsem musela vrátit, nebo jsem si vůbec nemohla koupit, protože prostě jsem malá a vůbec mi to neslušelo. Takže tohle je podle mě asi, z tohohle mám asi největší druhou radost po tom všem, co tady uvidíte. A přesunuli bychom se k And Other Stories. Přímo z And Other Stories mám jenom tady tyhle šatky, které mi přišly tenhle týden. Tady tyhle krásný modrý s puntíkama. Objednávala jsem si i stejnou sukni, ale tu vracím, protože je mi moc velká a nedrží mi v pase. Ale takhle krásný šaty a mají tady takhle vepředu. Tady na pravé straně mají rozparek, takže úplně božský, ten materiál je neskutečně příjemný zase. A je to teda, když se na to podíváme, jo, tady to mají. Materiál je 100% viskóza, jo. Proto jsou tak příjemný a budou v létě a myslím si, že i na jaře pěkně chladit, když bude venku prostě teplo. A mají takhle tady mašličku vepředu. A pak už tu máme ASOS, ze kterého mám tady tenhle svetřík, ten uvidíte zase v záběrech, takže toho se nemusíte bát. Mám ho teda s krátkým rukávem a je to takový ten fluffy materiál. A vepředu má 3 knoflíky. A je takový roztomiloučkej a říkala jsem si, že bych ho buď mohla nosit normální k džínům a trošku si ho zakasat, po případě k nějakým letním šatům, ale jakoby rozeplej. A nebo ho můžete mít jenom jakoby přes jedno rameno a jedno rameno můžete mít jakoby dole. Si myslím, že to taky bude vypadat hezky. Nebo takhle ze dvou stran obě dvě ty ramena. Takže to je takovej, máte víc variant, tak tady tenhle svetřík nosit a mám takovou krémovou vanilkovou podle mě barvičku. No, kdybych byla opalena, tak to bude hezčí, ale zatím ne. Takže to je další kousek, to je z ASOSu. Společně s tím jsem si objednala tady ty biker shorts. Byl to hrozný trend minulýho roku, ale já jsem si teda koupila z ASOSu, ty úplně nebyly nejkvalitnější, tak jsem si koupila tady tyho, protože tam měly asi za nějakých podle mě 19 euro. A úžasná věc na tom je, že na obou stranách má kapsy, takže si tam můžete dát úplně v klidu klíče nebo telefon a i vzadu to má tady takovou kapsičku, do které si můžete něco dát. Takže já tohle nejspíš asi budu nosit prostě na procházky s tém. Jestli se někdy odhodlám, tak třeba jako, že si k tomu dám nějaký další triko a tenisky a někam na kávičku nebo něco takového, ale myslím si, že to spíš bude kousek buď na procházky anebo na nějaký budoucí cvičení, jestli si k tomu někdy dokopu. Ale super kousek, basic, černý. Myslím, že tohle vždycky je super věc mít ve skříni a nikdy se to tam nestratí. Jako další věc z ASOSu tady mám tyhle lněný kraťásky. Ty jsou teda originálně z And Other Stories. Nebo takhle. Kupovala jsem je na ASOSu, ale jsou z And Other Stories. A jsem z nich taky úplně nadšená. Mám totiž sako úplně v podobné barvě toho těchto kraťásků, takže to bude určitě častá věc, jak to budu nosit. Má teda 2 kapsičky a není to moc průhledný, takže to je úplně super. A má řasení v pase na gumu a k tomu je takový knaflíček, jednoduchý. Úplně se těším, až budu moct vytáhnout tady tyhle všechny věci. Pak tu mám teda trošku teplejší věc. To je z New Looku, tady tenhle. Já jsem si myslela, že je to sako, ale on je to kabát, takže je to kabátek. Ale je úplně superovej na... Čekajte, mě jak píš. Ale je úplně superovej teď podle mě na ty jarní rána,
jo, říkám to dobře, na ty jarní rány, když není úplně takový teplo, ale můžete si třeba potrat jenom triko, dáte si tu džíny, tenisky a hodíte přes sebe tady tu sáčko a krásně vás to zahřeje. On je, ten materiál je vlna, ale není úplně taková ta šíleně těžká, takže si myslím, že fakt na ty chladnější jarní rána je naprosto úžasný a ten vzor je taky moc krásný, takový jednoduchý, elegantní, ženský a myslím si, že mi vydrží určitě několik let ve skříni. A jako poslední oblečení tu mám svoji vysněnou nebo svůj vysněný džínový overall, ale ten obrovský, ten dlouhý, s těma dlouhýma nohavicama a s dlouhým rukávem. Já teda ty rukávy mám ohrnutý, protože se mi víc líbí, když je to prostě ohrnutý. Někdo by možná řekl, že vypadám jak nějaký montér nebo hodinový táta, nebo jak se tomu říká, ale prostě já jsem z něho úplně unešená a s Terkou jsme dneska fotili takové jakoby street style fotky a prostě ta holka je tak šikovná, takže udělala mi plno krásných fotek a já jsem teda z tohohle kousku úplně nadšená. Mám ho teda z Manga, mám dokonce dámskou velikost XS-ko a je takovej volnější, všechno vidíte v těch záběrech. Ten má to vlastně i pásek a má to dvě kapsičky vepředu a pak to má dvě kapsičky na zadku. Ale já jsem z něho úplně odvařená a už se hrozně těším, až si ho vezmu na sebe a vysněnej, tohle je můj vysněný kousek, který jsem scháněla několik let a bohužel nikdy mi nebylo přáno si to nechat, protože mi to nikdy neslušelo, nebo mi to bylo moc úplný, když jsem měla dětskou velikost, nebo když to bylo dámský, tak to bylo moc velký na mě. A je to teda... A materiálově je to 100% bavlna. Jako další dva kousky, tu mám teda brýle, které už jsem vám teda ukazovala v nějakém blogu, ale říkala jsem si vám, že je ukážu tady znova. Prostě černý, jednoduchý Cat Eye, to jsou přímo značka ASOS. A jako druhý mám tady tyhle Squay Australian, myslím, že se to tak jmenuje, nebo říká se to. A jsou takový větší, ale líbí se mi, že nemají ty nožičky, protože já všechny bíle jsem měla s nožičkama, a vždycky jsem si dala do vlasu, tak mi to pak třeba pocuchalo culík nebo něco, takže jsem si koupila na ASOSu tady společně i tady s těmahle tady tyhle a jsem z nich naprosto nadšená, jak si můžete všude všimnout, furt je nosím dokola, ale jsou hrozně fajn, jak jsou velký, tak prostě vám pěkně zakryjou obličej před tím sluníčkem a před čímkoliv byste chtěli, aby vám je zakryli. A vrhli bychom se teda do poslední věci, co tu mám, ze který mám asi největší radost. Pořizovala jsem si ji v lednu, nebo pořizovala jsem si to v lednu. Je to teda trošku investiční kousek, protože to bylo dražší než věci, co si normálně kupuju. Tam tadadá! Rada. A jsou to teda, abych byla přesnější, jsou to sandálky od Prady. Tady tyhle úžasný, nádherný, jednoduchý, stylový, elegantní. Kupovala jsem je přes Vinted. A slečna, co mě prodávala, je kupovala na Farfetch. Ta částka byla úplně neskutečná, za kterou jsem je nakoupila. A jsou nenocené. Ona je ani jednou, to já jsem si teda dneska zkoušela, ale nebo já jsem jich dneska dělala záběry, ale ona je neměla ani jednu na sobě, takže ještě tam dneska měli i tu cedulku, kterou jsem teď před chvilkou odstříhávala, když tady byla Terka a pomáhala mi s tím videem, takže já jsem z nich naprosto vyzvedena. Prostě tohle je tak nadčasový elegantní kousek, který vám vydrží prostě následujících 20 let, když se k těm botám budete chovat slušně. A mám z nich neskutečnou radost, už se hrozně těším, až si je budu moc obout. A vtipný bylo, že já jsem si je zrovna kupovala v době těch mrazů, takže když tady bylo těch -10, -15, tak mě prostě přišly sandálky od Prady a byla jsem z nich nadšená, hned jsem si zkoušela na prodejně, jak mi budou, sedíme jak ulitý. Mám teda velikost 37,5, ještě jsem si je měřila, než jsem si je kupovala, tak mi slečna i posílala, byla teda hrozně ochotná a posílala mi i tu dílku té
teď myslím, že to je stélka se to jmenuje, takže jsem se ještě přeměřovala já dýlku, aby mi to sedělo, sedí mi to jak ulitý. A mám je teda v barvě Cameo. Jo. Takže... Mám hroznou radost a určitě. No, prostě. Ženský a boty, že jo? Ženský a boty. Ženský boty kabelky, podle mě to je prostě věc, která jde vždycky do chamary. No. A to by bylo asi z tohohle videa všechno. Pokud se vám tady to video líbilo, tak mu určitě dejte like nebo komentář, po případě odběr. Tímhle způsobem vám neunikne žádné nové video. Najdete mě taky na Instagramu. Dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa.